Dobrý den, vážení diváci, vítejte ve studiu e TV. Náš dnešní rozhovor se bude věnovat fotovoltaice. A to z hlediska elektrického zapojení, z hlediska bezpečnosti, z hlediska požární bezpečnosti a také z hlediska stavařiny. Jak má vypadat konstrukce, a to zejména střecha, pokud na ní montuji fotovoltaickou elektrárnu. Našimi dnešními hosty jsou pan inženýr Pavel Rydlo ze společnosti Izover. Dobrý den. Dobrý den. A pan inženýr, inženýr Ondřej Čermák ze společnosti V System Elektro. Dobrý den. Dobrý den. Pánové, o fotovoltaice se dneska hodně mluví a je podporována dotačními tituly a montuje se na rodinné domy, bytové domy i průmyslové objekty. Co je nyní aktuální téma z hlediska fotovoltaiky, pane inženýre? Aktuálním tématem z hlediska fotovoltaiky zejména kvalita provedení instalace a kvalita návrhu z hlediska umístění na danou budovu, z hlediska podkladních konstrukcí, z hlediska umístění technologií. Je to zejména z důvodu požární bezpečnosti, na kterou jsou kladené daleko vyšší nároky. Je to z důvodu Dlouhodobé bezchybné funkce systému jako celku. Je to tedy uh, velké téma. fotovoltaiku vidíme všude a pokud vím, ale naráželo se na to, že pro její provádění nebo návrh neexistoval žádný předpis. To se nyní změnilo. Existuje nyní nová vyhláška, uh, jaká to je, jaké má číslo a co v té vyhlášce je obsaženo. Ano, je to pravda. Existuje, vznikla nová vyhláška číslo 114 lomeno 2023 platná od 1. května letošního roku. Tato vyhláška obsahuje požadavky na bezpečnou instalaci výroben do 50 kW, což se týká zejména těch výroben umístěvaných na rodinné domy, které se dnes mohou stavit bez stavebního povolení, bez licence, čili je to nějaké první, první legislativní rámec vlastně pro výstavu těchto Těchto elektráren. Obsahem této vyhlášky jsou požadavky na materiálové provedení samotné fotovoltaiky. Obsahem této vyhlášky jsou požadavky na vypínání elektrárny, na její odpojení od instalace domu a od distribuční soustavy. Dalším požadavkem, který stanoví tato vyhláška, jsou požadavky na. Provedení kabelových cest a kabelových prostupů. Jaký má ten, ta vyhláška rozsah. Můžete nám říct nějaké detaily, například k těm kabelům nebo k tomu odpojování? Je to velice stručná vyhláška. V podstatě obsahuje ty tři základní články, o kterých jsem mluvil, čili materiálové provedení, vypínatelnost a provedení kabelových cest ta vyhláška je velice obecná. Nejsou tam, nejsou tam stanovené kom, konkrétní přesné požadavky, nejsou tam požadavky vlastně na správnou praxi a provedení té samotné elektrárny. Myslím, paní inženýr, vy jste přinesl nějaké fotografie probíhajícího požáru nebo panelu, kde, kde, došlo, kde došlo k požáru, ale aby jsme nestrašili diváky, není to tak, že každá fotovoltaická elektrárna schoří. Předpokládám, že firmy, které montují fotovoltaiku, znají bezpečnostní zásady a pokud to firma udělá dobře, tak v podstatě to riziko je, je z velké části eliminováno. Je to tak? O co šlo například v těchto případech, co tady máte sebou? stav je takový, že těch instalací už jsou vlastně desítky tisíc a těch požádů jsou naprosto, naprosto, požáry jsou naprosto výjimečná záležitost. Nicméně samozřejmě je sledujeme a je potřeba se z nich poučit o příčinách, případně důsledcích. Důležité také říct, že Hasiči mají pro tyto případy, i když jsou pod napětím, své metodické listy, jak taková zařízení hasit. To znamená, že e, není potřeba se bát toho, že by třeba hasiči nezasahovali v takovém případě, pokud by se k této mimořádné události došlo a podobně. Ty hasiči ty postupy znají prostě a jsou na to e, připraveni. To znamená, že jsou to postupy podobné jak v Čechách, tak i v, v, v dalších vyspělých státech. Takže tady ta obava e, není. E, Fotologická zařízení jsou taky pečlivě zkoušena, certifikována, to znamená, že přesně jsou známí jejich vlastností. A jedna věcí, co nám zatím trošku chybí, jsou právě ty normy, předpisy, na které jsme zvyklí, protože se jedná o trh, který vzniká velice pruce a vždycky ty normy mají za těma novinkama určitě je spoždění. To znamená, že normy požární se připravují, připravují se i další předpisy z hlediska třeba dalších navazujících konstrukcí, o kterých se dneska ještě budeme bavit. Takže jako toto ještě není, nicméně pracuje se na tom, aby už projektant to mohl skutečně pracovat podle nějaké kuchařky a navrhovat standardní konstrukce na tý nejvyšší úrovni bezpečnosti. Je to prostě tak, že fotovoltaika je elektrické zařízení a z toho hlediska je k němu třeba přistupovat při montáži i užívání. Předpokládám a nakonec i při hašení, ale to hasiči vědí lépe než, než my tři. Co se týká toho samotného materiálu těch panelů, jsou z hlediska šíření požáru postřeše nějakým rizikem? Jak je to se šířením požáru těmi samotnými panely, pokud dojde k zahoření z nějakého důvodu třeba špatného elektrického zapojení a podobně? Tak na těch panelech je relativně malé množství horlavého materiálu. Je to nějaká stínicí folie, jsou to izolační materiály, takže to množství energie, kterou by požár samotného fotovoltaického panelu Dokázal vytvořit, je, je relativně malé a má poměrně nevýznamný příspěvek k šíření požáru. A problémem můžou být podkladní konstrukce, mohou to být hydroizolační folie na, na povlakovaných střešních pláštích a jiné materiály v okolí. Na to jsem se chtěl doptat. Vznikne mi tam požár, ale ta fotovoltaika stojí na střeše, která třeba má už nějaké stáří a dříve na ní nebyly kladeny žádné požadavky. Jak je to nyní z požadavky na takovou střechu, zejména tedy na plochu, protože o těch se bavíme, z hlediska požáru při tom, když na ní montuju fotovoltaiku. Co by ta střecha měla splňovat, jaké jsou na to požadavky, případně jak se to zkouší? Bavíme se opět o konstrukci nové, na kterou jsme nebyli zvyklí. To znamená, že my v současnosti pracujeme vlastně s požadavky na nešíření požáru střešním pláštěm, které jsou hodnoceny tím nejpřísnějším hodnocením BRů v T3. To znamená, že je to zkouška, která se provádí standardně pro všechny hydroizolace, případně potom podkladní teplné izolace a to BRU v T3 se používá pro požárně nebezpečné prostory tam, kde vycházím například na trasy a tak dále, kde, skutečně hrozí případně u vedlejší budovy spadávání hořících částí z té vedlejší budovy, aby se nám tento požár nešířil dál. Nicméně, jak vidíme na fotografii, zkouška Beru v T3 používá poměrně malé hraničky, tvořené kostičkami napuštěné heptanem, kdy vlastně se dále fouká do toho vítr a sálavé teplo. A výkon na této zkoušky je výrazně menší, než případné požádné fotovoltaiky. Takže tady se očekává a je důvodné očekávat buď to zavedení nové metodiky, nebo úprava z této metodiky na, na vyšší výkon. To znamená, že, že z tohoto pohledu ty konstrukce budou muset v budoucnu řekl bych, být ještě odolnější, než dneska máme k dispozici stávající požadavky. A tam právě bude směřovat ta nová legislativa, kterou jako očekáváme. Tím jsme se dostali ke stavařině z hlediska té fotovoltaiky. Jakým způsobem se vlastně dneska fotovoltaika montuje na ploché střechy? Jaké jsou způsoby upevnění? Tak co se týče plochých střech, v podstatě můžeme rozlišit dva, dva, typy konstrukcí. Jedním z typem je konstrukce kotvená, kotvená do nosných částí té, té střešní skladby. Její nevýhodou je, že pronikáme skrz hydroizolační vrstvy střešním pláštěm, je tam riziko zatékání. Takže daleko častěji se používá druhý typ konstrukce, což jsou tzv. zátěžové konstrukce, kde se v podstatě používají nějaké liniové nosníky pro roznesení té hmotnosti, přitížené nějakou balastní, balastní, zátěží a hmotností samotných fotovoltaických panelů a celého toho systému nosné. Vyžaduje se pro tyto účely montáže fotovoltaické elektrárny dneska nějaké statické posouzení? A jestli je to rozdílné třeba pro rodinné domy, kde máme silikátovou těžkou konstrukci, a jak je to u průmyslových lehkých hal? Tak pro rodinné domy v podstatě ty fotovoltaiky se staví bez, bez, stavebního povolení, bez stavebního řízení, čili tam striktní požadavek na posouzení té nosné konstrukce aktuálně není. Nicméně vřele doporučuji, aby každý, každý, kdo se chystá instalovat a fotovoltaiku na plochou střechu svého domu, aby, aby, to skonzultoval s projektantem toho domu, případně i se statikem. Ale co se, týče, co se, týče, konstrukcí nějakých větších hal a tak dále, kde jsou to obvykle větší fotovoltaiky, většího rozsahu, tak tam je samozřejmě vyžadováno stavební povolení. Jak je to s hydroizolační konstrukcí? Mě napadlo, doporučujete, aby předtím, než si investor na rodinný dům už třeba starší namontuje fotovoltaickou elektrárnu, si předtím nechal zrevidovat hydroizolační vrstvu, případně ji zrekonstruoval, aby nepřikryl tou fotovoltaikou vrstvu, která už je třeba na konci životnosti. Hledí se i na tento problém? To zcela nezbytně. Namontovat fotovoltaiku na dožívající střešní konstrukcí jsou vlastně vyhozené peníze, že jo? To, to prostě nejde. Takže jako skutečně podle mě každá střešní konstrukce, na kterou se bude montovat, vyžaduje důslednou prohlídku eh, zhodnocení eh, stavu, to znamená zhodnocení z hlediska životnosti, z hlediska pevnosti, z hlediska požární bezpečnosti a tak dále. Takže je to celá řada věcí, což musí udělat vlastně odborník. A předpokládá se, že, že eh, zejména ty povlakové krytiny, eh, které už jsou starší 10-15 let, tak bude potřeba obnovit případně samozřejmě celou střešní konstrukci doteplit, že jo, prostě aby už byla dimenzovaná zase minimálně na hodnoty vyžadované v půlce životnosti té elektrárny, takže třeba za 20 let, což samozřejmě vidíme to zpřísňování, které proběhlo za poslední třeba dekádu, že jo, u těchto konstrukcí. Takže se očekává skutečně další doteplení, nová kvalitní hydroizolace, neboť samozřejmě já musím tu hydroizolaci takovým způsobem, aby mě bez poškození vydržela spolehlivě plnit funkci celou dobu životnosti i té elektrárny, která je nad ním, neboť uprava v takových případech je extrémně náročná. Investor, aby nezaplakal, tak musí vlastně počítat i s investicí do těchto pokladních konstrukcí, aby vlastně měl plně funkční fotovoltaickou elektrárnu po celou dobu životnosti těch panelů. Určitě připojíme si jenom třeba, že lajka málo kdy napadne, že jenom montáž fotovoltaiky přináší zvýšené zatížení, třeba z hlediska sněhu, neboť představme si zafoukonou elektrárnu, to jsou další desítky kil prostě na metr čtverečný, které ta konstrukce musí sníst a kterou to musí spolehlivě přinášet do všech dalších konstrukcí. Takže, takže těch věcí, které jsou dobré nebo nezbytné zhodnotit, je tam celá řada. A a řada laické veřejnosti si to často vůbec neuvědomuje, co všechno se musí udělat správně, aby nám to pak desítky let spolehlivě fungovalo. Nicméně fotovoltaika to není jen ta její vlastní tíha, případně tíha sněhu po dokončení té elektrárny, ale dokážu si představit, při montáži té fotovoltaiky na střeše docela čilý ruch a nachází se tam spousta technologie pro tu montáž a může se stát Spousta věcí nemilých pro, pro tu střechu, čili jaká rizika jsou při montáži fotovoltaické elektrárny, co všechno se tam může stát a co všechno se musí vlastně zohlednit, aby nenastal žádný problém z hlediska tedy té stavební konstrukce. Určitě tady musíme přijít úplně na nový styl myšlení, vlastně, protože uh, my jsme zvyklí, že pokud nám například na ploché střeše firma montuje světlík, tak si kolem světlíků uh, dá OSB desky, po těch potom chodí, aby nám nepoškodil ty hydroizolace a ty teplné izolace, světlík namontují, OSB desky uklídí prostě a je, je to vlastně hotovo a světlík vlastně další údržbu prakticky nepotřebuje když to toto se u fotovoltaiky neděje a představme si ta fotovoltaická pole na tisících patkách, že jo, prostě roznášení tun a tun materiálu po konstrukci bez jakýchkoliv roznášecí desek a podobně. To vyžaduje úplně nové požadavky na ty podkladní materiály, neboť velmi často může dojít k rozšlapání těch teplných izolací, které na takovou zátěž vůbec nejsou stavěny a z toho důvodu právě už vidíme jak v zahraničí, tak i na našem trhu nové výrobky, které právě toto zatížení zvýšené prostě musí přinést. Navíc, jak vidíme na tom obrázku, který teďka běží, O vlaku a hydroizolace mají tloušťku často 1,5-2 mm, a samozřejmě všechny firmy, které se účastní montáže a pracují potom s vozovkách, s vrtačkama, se šroubovačkami, s profily, které mají ostré hrany a podobně, musí pracovat takovým způsobem, aby tuto velmi tenkou hydrizaci nepoškodil jakýmkoliv způsobem. Takže to vyřaduje celý systém opatření, aby nám to prostě všechno dokupy spolehlivě fungovalo. A jak má tedy vypadat skladba střechy ideálně, aby dlouhodobě fungovala pod fotovoltaickou elektrárnou? Právě třeba z hlediska toho zatížení, nebo rizika poškození, zejména tvaru těch třeba teplně izolačních vrstev při té montáži? Uvedu příklad třeba, co nás hodně trápí a co zdaleka dořešeno není. To znamená, že my jsme se ptali dodavatelů fotovoltaických elektrárn, a jak moc se jim může patka zabořit do tepelné izolace třeba po pěti nebo deseti letech. A protože se na to, jestli to je správně nedimenzované. A my jsme si ptali na to, tu deformaci, kterou okolí mají povolnou, a to dneska nikdo neví. Takže na to neexistuje žádný předpis. A z toho důru právě toto bude to rozhodující místo u těch zatěžovaných elektráren, kde bude, které bude mít zásadní vliv na životnost té hydrozační vrství. Jak moc ta patka časem se do toho zaboří. A pokud použiju stávající teplná izolace, například z minerálních vláken, které mají dneska pevnosti kolem 70, maximálně 80 kPa, tak je to málo. A proto vlastně se začaly vyrábět pevnostní desky, které jsou na vyšší úroveň. My dneska jsme dávali na trh, nebo dali na trh nově právě pro tu fotovoltaiku a podobně zatěžované konstrukce pevnostní desky Izover XA, které mají 100 kPa zatížitelnost a budou zatěžitelnost dokonce 1000 slunků. Takže vlastně je to pevnostní deska, do které právě tyhle ty patky už se bořit nebudou a které právě vydrží tu zvýšenou zátěž i z hlediska montáže. A s těmito deskami, které zároveň jsou nehořlavé, které vlastně nám dokážou, jak už jsme tady ukazovali, to berou v T3, tu střechu požárně uzavřít z horní strany dostatečně výkonně, aby nám případný požár fotovoltaiky, fotovoltaiky nehorozil vlastně ty spodní konstrukce a ten požár se dál nějak nemohl šířit, případně expandovat. Je to tedy deska od vaší společnosti Izover. Ta má určitou tloušku a předpokládám, že může spočívat na klasické tepelné izolaci, která plní tu samotnou tepelně izolační funkci. Jak ta, celá, jak ta celá ta skladba může může vypadat? Zase vzal jsem pár příkladů pro té halové stavby, které vlastně jsou dneska nejpoužívanější, nebo které se budou montovat samozřejmě standardně v tom největším rozsahu. Tady ty na prvním obrázku vidíme celovatové skladby, kdy teda na spodních vrstvách budou ty standardní pevné materiály, na které jsme zvyklí, a nahoře právě budou ty pevnotní desky v tloušce 50 nebo 60 mm jako minimum, které nám zajistí právě roznesení těch lokálních namáhání od patek těch elektráren, případně od bod těch pracovníků, aby nedocházelo k poškození těch vlastně celkových vrstev ploché střechy. My jsme zvyklí právě i na střechy v kombinaci vata polystyren, které mají požární odolnost třeba RI30, ale tady právě z důvodu toho požárního uzavření z vrchní strany nám dojde ke změně, kdy ta vrchní vrstva polystyrenu pevnostní bude nahrazena právě tou nehodlou deskou Isover Iza, která právě nám tu skladbu požárně zajistí z horní strany, ale zároveň my tady využíváme přednosti ty části polystyrenové, která je nízká hmotnost, vysoký pevností, takže vzniká kombinace vata, polystyren vata, na kterou v Čechách ještě nejsme zvyklí. Nicméně Skandinávie je trhem, kde vlastně se tyto konstrukce navrhují standardně a my si na to budeme zvykat postupně také. Ta tloušťka té desky izover XH je jaká, nebo jaká musí být minimální? Počítáme minimálně 50 mm, aby byla zejména z hlediska toho roznesení a požárničiny zajištěná dostatečná bezpečnost a má smysl ji dělat i ve větší tloušce, pokud se proto investor rozhodne z jakéhokoliv důvodu? Řekl bych, je to na zvážení, protože samozřejmě jakékoliv zvyšování tloušky nám zvyšuje hmotnost té konstrukce a my vlastně velmi často na těch lehkých střechách, halách a podobně limitování, říkám, každých 10 km čtverečních je pro nás zásnost a my musíme s, tím, s tou hmotností velmi pečlivě hospodařit, neboť už jenom přitížení konstrukcí, balastem, sněhem a tak dále, tady jsou velmi významná a jakékoliv odlehčený střešní skladby je tady velmi vítáno. Pánové, dneska fotovoltaika se masivně realizuje. Řekli jsme, že realizací jsou možná desítky tisíc. Masivně se podporuje a i ekonomicky má dneska opravdu velký význam fotovoltaická elektrárna na střechách domů. Když se nyní někdo rozhoduje pro tu fotovoltaiku udělat, řekněme na závěr, co má dělat, co má investor dělat, když chce fotovoltaiku a chce zohlednit všechny tyto technické záležitosti, tyto problémy, tak aby tak aby za pár let nebyl postaven před problémy, které nechce řešit. Čili jak má postupovat právě z toho důvodu, aby stavařinu měl v pořádku, elektriku v pořádku, požární činu v pořádku a ta elektrána mu sloužila tak, jak očekává. A nechám vás mluvit oba. Asi je to nejdřív na vás, pane inženýre. Rozhodně by takový investor měl pečlivě vybrat instalační firmu, která se nezabývá tou elektrárnou samotnou, ale řeší i to, na jakou konstrukci je ta elektrárna montována, do jakého prostředí jsou instalovány technologie, jakým způsobem jsou provedeny kabelové trasy, jakým způsobem jsou zajištěny prostupy kabelů, aby byla vlastně eliminována rizika šíření požáru, aby byla eliminována rizika poškození vlastně té stavby vlivem zatížení, přitížení konstrukcí fotovoltaické elektrárny. Pane inženýre. Z našeho pohledu teďka vznikají nově právě projektové podklady, právě které kdy budou obsahovat doporučené skladby pro fotovoltaiku. A takže za mě doporučit podívat se na projektové podklady kvalitních standardních dodavatelů a výrobců materiálů, které prostě buď to jsou už na světě, nebo teprve teďka vznikají a prostě používat tyhle ty osvědčené standardizované skladby, než nám výjdou vlastní normy. Má smysl nechat si na takovou tu investici nechat udělat projekt a to nejen z hlediska té elektřiny, ale z hlediska právě stavařiny? Já si myslím, že projekt solární elektrárny vyžaduje důkladné zhodnocení i těch podkladních záležitostí, takže za mě projekt určitě je vítán a je potřebný. Takže je to jedno z řešení, když tomu přizvu ještě technický dozor investora, tak bych mohl mít jistotu, že všechno dopadne dobře? Investujeme velké peníze a na dlouhé desítky let, takže jako ta příprava musí být důsledná. Takže jednoznačně. Pánové, moc krát vám děkuji za rozhovor. To byl pan inženýr Ondřej Čermák ze společnosti V System Elektro. Díky za návštěvu. Taky děkuji. A pan inženýr Pavel Rydlo ze společnosti Izover. Díky za návštěvu. Těšilo mě. A vás, vážení diváci, pozvu na portály eStav TV nebo TZB Info, kde se fotovoltaice věnujeme podrobně a pravidelně. Můžete vidět tam naše videa, články a záznamy z konferencí, kde je daná problematika. Rozebrána do nejmenších detailů. Pro tuto chvíli vám děkuji za pozornost.